Ahoj, já jsem Petra a vítám vás u nejnovější epizody podcastu Zazí v metru. Jsem strašně ráda, že jste se rozhodli věnovat mi čtvrt hodinku svýho času a doufám, že nebudete litovat, protože dneska mám pro vás úžasný tip. Myslím, že pro zatím asi nejlepší knížku, kterou jsem v letošním roce četla. Přinesla jsem si ji koncem května ze světa knihy, kde mě zaujala beseda s autorkou, pro mě do té doby teda úplně neznámou, ale to se změnilo a teď už je to autorka oblíbená. A jakmile teda v budoucnu uslyším, že jí vyšlo něco nového, tak potom hned skočím. Moje dnešní doporučení je román s názvem Jinové od Fatmy Aydemir. Tak pojďme na to. Já doufám, že se mi podaří předat vám něco z toho nadšení, který ve mně tahle ta kniha vzbudila a kterýho jsem ještě úplně plná. Fatma Aydemir je německá novinářka s kurdsko-tureckými kořeny a džinové jsou už jejím druhým románem. V roce 2017 v Německu vyšel román Loket. Ten teda zatím český překlad nemá, ale v Německu za něj obdržela už dvě literární ceny. Nicméně mnohem víc jí proslavil právě až román džinové, který vydala v roce 2022. A od té doby má tahle ta kniha na svém kontě už řadu překladů, včetně českého. Pro český čtenáře ji přiložila Viktorie Hanišová. Vyšlo to v letošním roce v nakladatelství Host a překladatelka Viktorie Hanišová se nechala slyšet, že džinové jsou nejlepší román, který zatím překládala. A to nejen po stránce jazykový, ale i po stránce obsahový. A já teda souhlasím, opravdu je to román mimořádně zdařilej a vyzrálej, však taky o Kvalitě díla Fatmy Aydemyr svědčí třeba i fakt, že oba její romány se v Německu dočkali divadelních adaptací. Jak jsem řekla v úvodu, tak Fatmu jsem letos úplně poprvé zaznamenala a vlastně jsem ji i osobně viděla na světě knihy, kde měla společnou besedu s Patrikem Bangou. Moderovala to právě Viktorie Hanišová a hovořili na téma, jak je těžký vymanit se ze škatule krasových předsudků. A zda je to vlastně vůbec možný. Oba hosté se teda vlastně svorně shodli na tom, že to možný není. A Fatma tam četla i ukázku z téhle svojí novinky, a mně se to strašně líbilo, jak je to napsaný. Její mluvený projev byl velmi sympatický, takže mě přesvědčila, že tohle chci opravdu číst. A musím říct, že je to zatím můj nejlepší úlovek ze světa knihy. Já už jsem teda přečetla zhruba půlku knih, který jsem si o přinesla a žádná mě zatím ještě neoslovila víc. Já mám teď normálně úplně chuť jít znova na besedu s tou autorkou, protože tentokrát bych na ní měla asi tisíc otázek, které mě tehdy samozřejmě vůbec nenapadaly, když jsem nevěděla, jaká ta knížka je. Fatmini prarodiče přišli do Německa jako gastarbeitři a právě tuhletou rodinnou zkušenost Fatma promítla do toho příběhu v románu Džinové. Ta beseda zmíněna na světě knihy sice byla na téma. Z nevýhodnění národnostních menšin, ale džinové mají mnohem širší tematický rozpětí. Nezabývají se jenom rasismem, ale nabízejí třeba i velmi feministický pohled na život v Německu nebo zkoumají příčiny mezigeneračních střetů. A u těch aktuálně módních témat, řekněme, jako jsou xenofobie nebo feminismus, vždycky tak trošku hrozí nebezpečí, že vyprávění najede na takovou ufňukanou a obvinující notu, ale o džinech tohle to naštěstí neplatí. Autorce se tady podařilo naprosto skvěle zpracovat tyhle ty zmíněné témata komplexním a já bych řekla velmi objektivním způsobem. Ten text je opravdu aktuální a moderní v tom nejlepším slova smyslu. Příběh vypráví o turecké rodině, která přišla za prací do Německa. Děj románu se odehrává částečně v Istanbulu a retrospektivně v Německu. Píše se rok 1999 a Hüseyin, bezmálá 60 letý otec rodiny, právě zařizuje v Istanbulu svůj nový byt, na který našetřil po skoro 30-letým pracovním úsilí v Německu. Jenže než stihne v tom bytě všechno připravit na návrat celé rodiny, tak bohužel zemře na infarkt. Takže do Istanbulu se sice sjíždí celá rodina, ale účelem jejich cesty bohužel není začátek nového života v rodné zemi, ale pohřeb otce. A každý člen rodiny, to znamená dva synové, dvě dcery a matka, Hisejnova manželka, tihleti všichni dostanou postupně svůj prostor ve vyprávění, seznámí nás se svým vnitřním světem a s tím, jak život v Německu vnímají. A ve vypjatý atmosféře v pohřební den pak vyplouvají na povrch starý rodinný traumata a nespracovaný křivdy. Takže na jednu stranu je to vlastně rodinný drama, kde zásadní roli hraje špatná komunikace, respektive spíš mlčení, protože v téhleté rodině se o problémech spíš mlčí. Ale v obecnější rovině, v takový, z takového širšího pohledu, je to taky společenský román, který pracuje s palčivýma tématama kolem ekonomické migrace. Samozřejmě, že tu Fatma zmiňuje nacionalistický postoje Němců, kteří přistěhovalce vždycky považovali za špínu a neváhali jim to dávat hlasitě najevo. Ale ukazuje třeba i takovou odevzdanou smířenost německých otců, kterým dcera přivede domů migranta a oni vlastně mají strach vůbec něco říct, tak radši nic neřeknou. A naopak, absolutní razantní odmítnutí tureckých otců, jejichž syn se případně spustí s Němkou. Vůbec to nekompromisní pění na tradicích a na tradiční patriarchální výchově je tady v této knize velmi silným tématem. Velkou trefou do černého je taky to, že autorka tady ukazuje, jak nepřirozeně rychle se mění životní podmínky v rodinách přistěhovalců. Například Hysejnova dcera Sevda vyrůstala v horské oblasti Kurdistánu, kde jako holka samozřejmě nikdy nepoznala školní docházku, protože tam se prostě holky do školy neposílají. A v Německu ji potom, co by náctiletou holku, úplně O ta ta to množství možností, které tahle země, že nám nabízí. Takže ona se chce stát podnikatelkou a dělá opravdu všechno pro to, aby se jí to podařilo. A zatímco se vdiny děti o nějakých, řekněme, deset let později už vyrůstají normálně v evropském školském systému a jednou můžou mít teoreticky otevřenou cestu na světové univerzity, pokud budou chtít, tak jejich babička. Sevdina matka naprosto nekompromisně a zoufale lpí na tradičním způsobu života a hlavně na tradičním přemýšlení. Ona za celých 30 let v Evropě nenašla vůli naučit se německy, ona umí tři slovíčka. A veškeré emancipační snahy své dcery nepřijímá s hrdostí, ale s absolutním pohrdáním. A tahle ta nepřirozená rychlost, kdy se vlastně během tří generací naprosto diametrálně a především teda umělým způsobem, že jo, změní životní perspektiva člověka, je pak teda podle mě jednou z příčin těch zásadních rodinných rozvratů, ale já bych řekla, že i toho pocitu vykořeněnosti přestěhovalců v hostitelské zemi, který se teda mimochodem čím dál častěji objevuje jako silný motiv v literatuře. A musím ještě dodat, že se mi taky moc líbí, jak autorka popisuje feministické tendence mladých německých muslimek, který to ale za tenhle ten svůj emancipovaný postoj dost schytávají nejenom od autoritářských manželů, ale i od vlastních tradičně smýšlejících rodičů. Příběh docela zajímavě vygraduje v závěrečný matčině kapitole, respektive v docela emotivní a upřímný výměně názorů mezi Sevdou a její matkou, kdy dojde ke zcela nečekanému odhalení jednoho starého rodinného tajemství. A matka se v týhleté věci cítí jako oběť, oběť okolností, oběť svého okolí, kdy za ní starší rozhodli jednu z nejzásadnějších a nejbolestivějších věcí v jejím životě, protože taková byla prostě doba, starší jsou moudřejší, tak se mají poslouchat, že jo? ale se vda matce kontruje, možná necitlivě, ale myslím si, že zcela oprávněně jí vmete, že ona není oběť, ale spolupachatel, protože úplně stejný principy později prosazovala vůči svým dětem, čehož je sevda, která nemá základní vzdělání živoucím důkazem. No. A celá tahle ta dramatická a poměrně bolavá výměna názorů končí naprosto nečekaně. Ten závěr napíše za celým příběhem skutečně velkou a nekompromisní tečku. Nebudete tomu chtít uvěřit a možná si budete říkat, že už je to moc, že, že to Fatma možná už trošku přehnala, ale... Ono to vychází ze skuteční události, ke který skutečně v tom roce došlo, jak si potom určitě dogooglíte. A díky tomuhle závěru věřím, že ve vás budou džinové doznívat ještě strašně dlouho. Protože v původním německém textu a tím pádem teda i v tom českém překladu je hodně tureckých výrazů, protože hlavně matka Emine tak mluví, tak vás chci upozornit, že na konci knížky je slovníček, kde si to můžete přeložit, i když já si teda myslím, že Význam těch slov docela snadno odvodíte z kontextu. Jako já, já jsem totiž o tom slovníčku nevěděla. Zjistila jsem to až po dočtení. Když jsem otočila poslední stránku, tak jsem ho tam prostě našla, takhle trošku s křížkem po funuse. No, takže já jsem během čtení dovozovala z kontextu a šlo to celkem hladce. V té matčině kapitole přijde ještě řeč na otázky po hlaví. A to je takový jazykový oříšek, na který bych vás chtěla upozornit. V českém překladu zůstalo turecký osobní zájmeno O. A ono totiž bylo i původně v tom německém textu. Prostě turecký osobní zájmeno O, který znamená jak ona, tak i on. A podle Viktorie Hanišový byl tohleto dost velký překladatelský oříšek, protože turečtina funguje gramaticky trošku jinak než čeština. Já si myslím teda, že Tohle zájmeno je v té poslední kapitole použitý zbytečně moc krát, protože podle mě by bývalo stačilo pro nastínění toho problému použít ho jednou nebo dvakrát, ale ono se to v tom textu pořád opakuje. O, pak má ještě nějaký jiný tvar, onun, který jsem teda úplně nepochopila. A pořád se to točí dokola, tak já jsem měla tak trošku pocit jako moucha, co furt naráží na sklo okna a ne a ne se z toho okna dostat ven. A já si myslím, že teda tohle nadužívání tohle osobního zájmena tak trošku snížilo srozumitelnost celý týhle pasáže. Já jsem se teda aspoň v týhle pasáži necítila úplně dobře. Ale třeba to budete vnímat jinak. V textu je taky pár zmínek o populární hudbě, kterou já vůbec neznám, takže jsem si to poslechla a bylo to docela zajímavý zpestření. Hlavně mě teda zaujala skladba Mit Dia, což v překladu znamená s tebou, od německé kapely Freundeskreis, která kombinuje prvky repu a turecké lidové hudby. Zpívají v Němčině a já si myslím, že ten výsledek je docela poslouchatelný a ještě pár dnů po dočtení románu, kdy jsem v sobě ten text nechávala tak jako doznívat, tak jsem k tomu poslouchala právě tuhletu skladbu. No, ale abych jenom nechválila, jo, tak já tady mám jednu takovou malinkatou drobnou výtku a ta se týká tří chyb, který jsem v tom textu našla a no, vzhledem ke kvalitě knihy i ke kvalitě toho překladu. Mě teda tyhle ty chyby tak trošku zabolily v očích, musím říct. Tak přátelé, to je všechno. Ginny jsem tady na vás dneska vyždímala a už vůbec nevím, co bych k tomu dál řekla. K dnešnímu dni, kdy podcast natáčím, což je 28.6., natáčím to teda trošku s předstihem, protože v letě na to nebudu mít tak úplně čas, tak k dnešnímu dni platí informace, že knížka zatím nevyšla v audioverzi, ale já věřím, že to se brzo změní. A dost mě zajímá, kdo to bude číst. Já bych to teda viděla na šest interpretů, každý člen rodiny, ať má pěkně svůj hlas. A mám samozřejmě svoje favority, který bych tu ráda slyšela, tak uvidíme, jak to dopadne. A já si určitě pohlídám, kdy tohle audio vyjde a poslechnu si to v každém případě, protože věřím, že to bude zas úplně jiná dimenze zážitku. Takže slibuju, že až zjistím, že džinové v audiu vyšly, tak vám dám vědět. Sledujte můj Instagramový profil za zív metru. No a kdyby mi náhodou tahle ta skvělá událost utekla, tak dejte vědět vy mě. No a je to. Tak a teď už mi nezbývá, než se s vámi rozloučit. Popřeju vám krásný a pohodový léto. Doufám, že si na dovolenou vyberete tu správnou knížku, která vám sedne. No a když to náhodou budou džinové, tak z toho budu mít opravdu velkou radost. Mějte se krásně, čtěte dobrý knížky a za 14 dní zase u další epizody. Ahoj.